Toto video bude o hybnosti a impulzu síly. Tak, začneme hybností. Hybnost je vektorová veličina, kterou zavádíme v dynamice, abychom nějakým způsobem popsali ten pohybový stav tělesa. V kinematice jsme to nepotřebovali, tam jsme používali rychlost a vystačili jsme si, ale tady se ukazuje, že je výhodné zavést hybnost jako součet hmotnosti a rychlosti. S tím, že to je tedy jakby vektorový. To znamená, směr té hybnosti je stejný jako směr té rychlosti. Tak. Jednotkou té hybnosti je potom kilogram metr za sekundu. No a je dobré si uvědomit, že když máme rovnoměrný přímočarý pohyb, to znamená, ta hmotnost zůstává stejná, ta rychlost zůstává stejná, tak i ta hybnost je konstantní. Tak. Platí něco, čemu se říká zákon zachování hybnosti. A zákon zachování hybnosti nám říká, že když jsme v izolované soustavě, tak součet hybností všech částí je konstantní. Tak. Zákon zachování hybnosti. No a když si se zamyslíme, jak vypadá změna hybnosti, tohle teda platí jenom v případě, kdy mám stálou hmotnost, tak změna té hybnosti bude ta hmotnost krát změna rychlosti, tak já můžu potom přepsat druhý Newtonův pohybový zákon, zákon síly, jako změna hybnosti za čas. Takhle to můžu napsat. Že Newtonův pohybový zákon je změna hybnosti za čas. Tak. Ono se ukazuje, že tohle to není jenom jakoby nějaké přepsání, ale tohle to je jakoby obecnější tvar toho druhého Newtona pohybového zákona. Je to proto, protože tělesa mohou jakoby měnit svoji hmotnost v průběhu. No a to ale je právě tady teda zahrnuto do změny té hybnosti. Tohle to je teda i tvar toho druhého Newtona pohybového zákona, který napsal sám Newton, on tam nepracoval s tím zrychlením. Tak. Dobře. A pojďme se tady podívat ještě na impuls síly. Impuls síly nám říká něco o tom, jaký je účinek síly, která působí po nějaký čas, takže značí se I. Vypočítá se jako teda síla krát čas, po který ta síla působí. No a když si to přepočítáme, tak zjistíme, že to je vlastně změna hybnosti, kterou ta síla způsobila. Tak. Jednotkou impulzu síly je Newton krát sekunda.